Jouky je hra na PC Engine, zkráceně Jouky. Jsem zvědavý, co to bude. Jestli si to ze mě nebude dělat nějaký Jouky. To je Altered Beast? Ne. To víš, že jo? To už jsem hrál. Asi automatovou verzi jsem hrál, jo. Tak aspoň uvidíme, jak se to liší. Tak já čekal, že to bude letadlovka. Vidíš, Maria? Tady chodili takový prasata, který mi dávali. No. To asi nedopadne dobře. Co to má být? Mě bijou, všichni zabíjejí, až mě úplně zabili. Teď jsem tam na polovinu vidět. Jak to, že mě zabíjí ze zavobrazu? To je vůbec ty prasata nejsou. Tak já nej nedošánu. Tak, máš to. Já nemůžu skákat, můžu. Hele, prase. Teďka to potřebuji rychle sebrat, než to zmizí. To je nějaký těžší než na tom automatu, sakra. Tak, už zmutuju. To už jsem jako zmutoval. To teda vůbec nebylo efektní. Potřebuji zabít bílý prase, protože ty dávají tady ty mutace. Jo, ještě víc jsem zmutoval, už jsem větší. Už mám delší nohu. Všechno. Takže teď by tady mohl být boss. On přijde, nebo aspoň na automatu přišel, až když jsem byl úplně maximálně zmutovaný. Já to asi ještě nejsem. No teď už se to hraje líp, když jsem zmutovaný. Ještě jsem furt člověk, ale jestli se zmutuju do vlka, tak budu teprve. Já možná do něj ani nezmutuju, protože prasata možná došly. No vím, že nějaký mi uteklo. A tohle už je boss. Ale on... Nevím, jestli se promění. Ne. No, protože já ještě nejsem zmutovaný. Musím zmutovat a on se potom promění. Dokud nejsem zmutovaný, tak on se se mnou nebaví. No, tak já musím počkat na prase. Silnější tenhle ten. Budete dolů nebo mám jít já nahoru? Dvě rány potřebuje, dvě kopačky. Já můžu jít dolů, jak já vlezu dolů? Když kopačka nahoru je hodně divná teda. Já už neslezu dolů, musím spadnout někudy. Asi, anebo to neumím jenom. Hele, mutace, aha, to už vypadá správně. Tak mutoval jsem do vlka, ještě jen tady trošku požerou. Teď mám speciální schopnost tohohle tu. Ještě můžu dávat pěstovky z bohně. Ale další mutační prase, jo. To už by mi asi nic nedalo, ne. Už dál mutovat nemůžu. Já se toho bose nedožiju. Tak na to koukám. Mám poslední čtvereček a nula životů. Takhle lítat, tak to bude asi jednodušší, anebo taky ne. Radši je zastřelím na dálku. Tady to vypadá, že umřu. Super, tak jsem se nikam nedostal. Ani prvního bosse jsem nezabil. Tak znova. Já jsem to pauznul. Aha. A ten začátek je vždycky špatný, protože já jsem normální člověk. Neúčinný. Když to budu tady rozkopávat. Oni mi
to tady naklepou. No, na automatu šel tenhle ten zabít, aniž by mě trefil, a tyhle ty mě tady propleskávají, no. Co s tím mám dělat? Třebu prase. Počkám se tady radši do prostředka někam, až se sem přiřítí, tak. Aby mě mohlo hned zabít, tak. Se mi to líbí. Přesně to jsem chtěl. Takže všechno jde podle mýho plánu. Odmutuju, no, teď už se to bude dát trošku. Pokud mě tady nezavřou na kraj, kde nemůžu vůbec nic dělat. No, že bych na ně vyzrál, že oni na mě nemůžou takhle. Co je tohle za speciální kupačku, to teda nevím. Takže já když se skrčím a dávám pěstovky, tak oni na mě nemůžou, no. To možná mění hromadu věcí. Každopádně teď mě stejně hnedka dostanou, protože má cenu 0 životů a 1 životnost. Prase mi ještě uteklo, takže tenhle boss stejně zase zdrhne. Můžu to pauznout. No a teďka půjdu zase celou část, takže tady k dalším tu počkat. Zkoušíme toto. No, to snad i bude fungovat. Takže bych použil tohle místo těch kopů teďka. Asi jo. Si změním taktiku. Tohle když budu používat od začátku, tak to bude asi v pohodě. Snad. Jste prasata, třeba mutovat. No, už dolů. Tak. Dobrý, no. To bylo taky dobrý, ale teďka už vím, jak na to. Používat kopání, ale pěstovky. Jestli to bude zabírat i teďka, když nejsem zmutovaný. No, je pravda, že má dlouhou tu ruku. No. Nebudu chodit spodem, tam mě to vždycky skříplo. Tak hezky půjdu teďka hore. No, pravdu je to dostává. Zvláštní. Ty asi nevlezeš nahoru, ne? Škoda zomba. No, tak já ti skočím na hlavu, abys mě mohl krásně zabít, tak. Vidíš, že se domluvíme. No, tyhle jsou v pohodě, horší byly ty boxovací paka. Tyhle. Tak. No, vyskoč tam. Dobrý. Zmutoval jsem, tohle asi bude chtít zabít. Mutuju ještě jednou. Ne, bonusový prase. Zam ho! Jo, dobrý. Ještě to sebrat. Mám to? Jsem zmutovaný, půjdu na bose. No, tak s tímhle tím už se bojuje jinak. Takže já to přejedu. Ale nesmím... Nesmím v nich zastavit. Ne, neblbnout. Prostě takhle oddělám tyhle ty blbce nahoře ještě. Já ho prostě netrefím. Mě tady jdu dělat ještě. Musím na to takhle používat ty schopnosti. Tak. A teď to bude horší. Bude házet takový hlavy, mám po. Že jo.
No, já je můžu furt buď tou speciálkou snímat, anebo ho takhle zabíjet. Když ho nehází furt, au. No, že bych to... No. Musel takhle nějak ve vzduchu. Nějakou taktiku, no, tak to asi nepůjde. No takhle. No, tohle bude asi taky blbá taktika. Kdybych to kombinoval. Už je po něm, no ale ztratil jsem mě dva životy, to není dobrý. Mně se bere všechny mutace a budu zase člověk. Tak tady máme obrázek. Teď jsem v bažinách. Tady je takováhle držka, která mi skočí na hlavu. Asi musím rozkopat. Ne. Tak jsem na to chtěl použít pěsťovky a to se mi nevyplatilo úplně. Jsem mrtvej. To je příšerný ovládání. Zlatá arkádová verze teda. Ne, že by mi to tam nějak extra šlo, ale tam se to aspoň dalo nějak řešit. Tady je to o mnoho horší do ovládání. Zkusím ještě jedno. Pěsťovky. Teďka zkusím jít teda tudy, což se mi nebude líbit. Asi. No, tentokrát s tou pěsťovkou to půjde. No, docela to jde. No, já myslím, že se rodí v těch, z těch šutrů, oni se rodí pod šutrama. Tak, začnou prasata. Jenže nevím, odkud chodí. Tady je potřeba se naučit právě, no, to je přesně ta chyba. Kde, kdo, odkud, kdy vyleze. A když to člověk neví, tak je to potom problém a hraje se to hrozně blbě. Ale když to už vidí, tak naopak to v pohodě. Takže teďka mi uteklo prase. A druhý prase mi skočilo na hlavu. Ty prasata tady jsou hrozně velký. Zabírají hrozně místa, tady se nemůžu vyhnout pořádně. To skákání je dělané tak, že já držím nahoru. Že já nemůžu vyskočit, kdy chci. Já musím držet sekundu, až potom to skočí. Já nejsem schopný trefit tady toho páprdu. To je úplně základní věc, kterou člověk potřebuje vyskočit a někoho kopnout. Ale ne, to je prostě tady problém. No, tak já mu akorát skočím do ksichtu. To není dobrý. No, v té automatové verzi mi to nešlo. Ale dalo se to naučit. Člověk věděl. Ale tady bojuju s tím ovládáním. Tady i když vím, že někdo někde vyletí, což teda nevím, a chci ho jenom skopnout, tak už to je problém. Proč kopu nahoru? Tou mezírkou mi doufám nespadne na hlavu, ne, spadne mi tam někdo jiný, něčím jiným. No. A to prase vůbec nečeká, na automatu mám mnohem víc času, než to prase skočí znovu dál.
Takže můžu se ještě nějak napozicovat, ale tady, když nejsem na správném místě, tak... tak je prostě smůla. Je po mně. Nebudu takhle předjíždět, no ale toho bose toho nedám. Ještě někdo ne, ale nemůžu ani skočit dolů. Tady bude boss. Vylezou tady ze země zase před bossem, nebo to je jenom na začátku? Protože je to jenom na začátku. No a co, co teďka já tady s tím? Já nemám taktiku. Mě zabíjí jenom ty hlavy. Jenže když já jsem v něm, tak takhle odskakuju. Hry na tu hru nemám teda. Hry můžou být těžký, ale jakmile mi hážou klacky pod nohy ve formě příšerného ovládání, tak to je konečná. Se nedá. Jsem si to moc dlouho nezahrál. 16 minut. No ale musím skončit, protože tohle... tady je problém. Když to budu srovnávat s tou automatovou verzí, jak už jsem vlastně všechno řekl, je to podobný. Je to vlastně stejná hra. Akorát, že ta automatová. Ani bych neřekl, že má nějak extra hezčí grafiku. To má tak jako srovnatelnou, bych řekl. O něčem asi lepší, no. Ale to vůbec nejde. Ale ta hratelnost. To je prostě úplně jiný. Nebo úplně. No dá se říct, že úplně, protože na automatu používám jenom kopání nohou. Třeba v prvním levelu všude. A v pohodě si s tím vystačím. Jenom nesmím být úplně moc... musím být akorát od toho pěsťovkáře, co nese tu lebku v ruce. No, tady robu toho elektrického drakání nemůžu si vzít teďka. Se sem nedostanu. Tak když jsem akorát vodní, že já na něj došáhnu a on na mě ne, tak ho normálně sejmu a je to všechno v pohodě. Tady na něj tou nohou nedošáhnu zkrátka. To už je velký rozdíl. Ale došáhnu na něj zase tím, že když se skrčím a používám pěsťovku, že to by ještě šlo. Ale první problém je... no vlastně všechno. Ono je to předělaný, takže to vypadá jako stejná hra, ale stejná hra, jako stejná hra se to nechová. I když to tak vypadá. Se těžko popisuje potom. Takový maličkosti, jako že na něj nedošáhnu nohou, ale mění spoustu věcí. Dobře, tak na něj došáhnu rukou. Ale potom je tam to skákání. Tady neskákám tím, že bych použil tlačítko nějaký. Což je hrozný problém. Protože... no vlastně... nevím, když já můžu kopat tou nohou nahoru, to jsem nikdy nevyužil ještě. A to se dělá tak, že držím nahoru a mačkám kopání. Kdyby se to předělalo, že tohle zbytečný kopání, který tady vůbec nepotřebuju, možná je potřeba někde dál, kam jsem se nikdy nedostal. Tak aby normálně, když dám nahoru, tak abych skočil. Tak by to řešilo polovinu problému, protože já když chci skočit, tak musím držet, zmáčknu to nahoru. A ono až to pochopí, že teda držím nahoru a chci teda asi skočit, tak to teprve skočí, ale to už je dávno pozdě. Když chci skočit víckrát za sebou, když se mi to třeba na poprvé nepovede, no tak to už vůbec. To ten drak, co lítá tam nahoře ze stran, tak dávno už přijde ke mně. Já tam jenom budu půl hodiny držet, abych se uráčil konečně vyskočit. A on už dávno ke mně přiletí, jo. Já potřebuji vyskočit hned, když potřebuji. Takže tohle to z toho dělá úplně jinou
Nebo tu samou hru, ale úplně jinak hratelnou, spíš nehratelnou, špatně hratelnou. A ty prasata, no to nejsou prasata, jsou to nějaký dvouhlavý vlci, nebo co to je. Ale ty jsou zase, vypadá to podobně, ale jsou o něco větší a nemají tam takový prodlevy v tom skákání. V tom automatu vždycky přiběhli, takže jsem viděl, aha, prase, a já jsem tady v tom místě, vím, že skáče o takovejhle asi kus, takže musím odběhnout o kus dál, aby až tam skočí, tak buď aby mě vůbec netrefilo, abych se mu vyhnul, anebo aby tam skočilo a já na něj měl dosah a sejmul ho. To tady vůbec udělat nemůžu, protože oni tam přiběhnou, jsou obrovský, zaberou půl obrazovky a hned skáčou dál. Čekají strašně kratonkou chvilku, takže já nemůžu na to nijak zareagovat. Takže se to musím maximálně tak jako naučit úplně naspaměť, kdy tam přijdou a kde mám přesně stát. To učení naspaměť jsem se musel učit i na tom automatu. Kde přijdou prasata, kde přijde jaký nepřítel. Ale to je v pořádku. To bylo dobrý. Takže když se člověk potom naučí, tak pak už se to dá v pohodě hrát. Ale tady je to o to těžší, že prostě nemám čas na to nějak zareagovat. Takže o to víc se to musím naučit a bez toho naučení se to nedá. Tam bez toho naučení mi třeba to prase uteklo, ale ještě to šlo v pohodě. Tady mě přizabije a ještě mi uteče. Takže takovýhle maličkosti, jako že to prase čeká o malou chvíli míň a je větší, tak to mění strašně moc. Tady bylo vidět, že já jsem se nebyl schopný dostat za prvního hlavního pořádně. Zase ne. Nevím na to tu taktiku. Ale na automatu se dali udělat dvě taktiky. Buď pořád jenom lítat sem tam. A když to člověk dělal dobře a naučil se to, což jsem se nikdy moc nenaučil, tak se tím dalo se s tím vystačit a ten boss chcípnul a já jsem to přežil. I já. Ale bylo to někdy taky těžký, takže zase stačilo se vyhejbat těm padacím hlavám a když jsem se vyhnul, dopadali, tak přijít k němu a mlátit do něj. A tímhle způsobem ho umlátit. A nebo ještě třetí způsob, stát úplně na konci, na dálku do něj střílet a on když hodil hlavu přímo nade mě, tak odlítnout a zamíst je. Jenže tady on těch hlav podle mě hází mnohem víc než na tom automatu. Takže ty taktiky vlastně padají všechny. Kromě té zametací, kterou se lítá sem tam. Ale tu jsem taky zkoušel a taky se mi to nedařilo. Já jsem s tím vždycky zalít do něj. Tam mě to začalo odhazovat. Vysunulo mě to pod ty hlavy a ty hlavy mě sejmuly, protože během toho, co mě to odhazuje, tak já nemůžu nic dělat. No takže škoda, no. Chtěl jsem se dostat dál, aspoň do třetího levelu, protože takhle nějak do třetího nebo do čtvrtého jsem se dostal i na automatu. Tam právě mutuju do těch jiných forem. Tady jsem chtěl vidět, jak to bude vypadat, jak budou ty bossové trošku jiný. Ale nejsem schopný se tam dostat. A v prvním levelu, kdybych se tam nebyl schopný dostat, třeba jsem v tom druhém, tam jsem měl problémy na automatu, než jsem se naučil, kde kdo chodí, kde kdy mám stát a tak dále. Ale pořád, a to jsem si myslel, že je těžký a dalo se to naučit. A tohle ještě o mnoho těžší. A hlavně to ovládání, takový prkení. No tak škoda, no. Ne, že by to byla nějaká moje úplně oblíbená hra, to není. Ale byl jsem na to zvědavý, jakmile jsem zjistil, co to je za hru. Tak jak se to bude lišit, tak se to bude hrát jinak. Ale to jsem si moc nezahrál teda. Obecně to neláká. Láká mě se podívat do těch dalších levelů a zjistit, jak to tam vypadá, jak se to hraje. Ale to ovládání, vždycky to nejhorší na těch hrách je to ovládání, tím můžou zkazit celou hru. I dobrou hru, která by mohla být dobrá. No. Takže já to bohužel vypínám, no 24 minut, no to není žádný hraní, tohle to, co to je. No ale hrát je první level dokola, ještě se u toho nervovat, to nemá smysl. No. No, to škoda. Kdyby to nemělo to prkený ovládání. No, jak říkám, ta arkádová verze vypadá podobně.
Ono to nevypadá nic moc. Co si budeme povídat, vypadá to tak divně, vybledle. I ta arkádová. No ale u té arkádové aspoň není to prkený ovládání. To, normálně to tam jde aspoň skákat. Když vám ve hře seberou skákání a udělají z toho takovýhle paskvil skákací. Tak nevím. No takže já to vypínám. Bohužel. No a co tomu dám za hodnocení? Odpad, jo, tomu mám dávat. To teda nevím. To se budu muset zamyslet teda. Tak já si to tady odstraním. Joky, to je teda opravdu joke. Oproti té arkádové verzi. A budu losovat platformu a hru na příště. Což bude asi hned, vydám to příště, protože tohle to si nezasloužilo ani pořádný let's play. Aspoň ne ode mě teda. Takže já jdu losovat platformu, na který budu něco hrát, doufám, že díl než 30 nebo 26 minut. A to jsem ještě 10 minut mluvil jenom. Amiga, hele. Něco zase z Amigy. Takže tady si zase počkáme, než to tam naběhne, ta hromada her. To bude chvíli trvat. No ale mrzí mě to, no, že tato, že to ovládání je takovýhle. To je škoda. A když už udělají takovouhle hru, tak ty vývojáři na to, buď jim je to jedno, a dostali to jenom zakázku, je jim úplně jedno, že to nejde hrát. Nebo ono to jde hrát, jo, ale že je to takhle divně hratelný. A nebo to hrajou tak často, to testují a zkoušejí, že jim to už ani nepřijde a přijde jim to asi normální. To se taky může stát občas, ale nevím teda. Asi jo. Tak a jdeme losovat hru na Amigu pro příště. Doufám, že to bude něco, co neznám. Ne jako minulé. Funturatum. Tak to teda neznám. Nějaká Futurama to nebude. To je zajímavý název. V životě jsem to neslyšel. Tak snad to nebude nějaká hra vyrobená na koleni. Nebo jedný v obrazovce. Haunt of Shadow. Tak to mi taky nic neříká, ale působí to tak trošku jako propracovanějš. A druhý náhradník. Star Trash. Hvězdný odpad. Dobrý název. Taky neznám. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Případně mě tam podpořit. Nějakou malou částkou. Za to získáte tady ten odznak. Teda tenhle ne. Ale nějaký nový. S nějakou novou schopností. A můžete posílit zároveň nějakou platformu, která se bude losovat častěji. Případně pořídit hru na přání. No a příště já budu hrát Funturatum. Funturatum. To bude něco funny. Funturatum. Trošku se bojím, že to bude nějaká jednoduchá hříčka, kterou někdo spíchnul rychle na jedné disketě. Ale třeba se pletu a bude to hra na 10 disketách, kterou budu dohrávat rok, protože mě bude strašně bavit. No, sám tomu moc nevěřím, ale možný je všechno. Uvidíme.